Jsi v pěkném počtu, já jsem Honza Černý z Discordu Bitcoinového kanálu. No ano, bohužel jako jsem tady za Bitcoinový kanál zrovna tady nahoře jediný, protože dole pod náma probíhá taková polopanelovka, polopřestování komunit. Aspoň teda jsem rád, že došla Bugina od nás, která nás tady pochválí. A co se týče teda toho Discordu, vznikl v lednu 2020 na základě toho, že Kicom chtěl, aby byla nějaká platforma prostě pro jeho komunitu, aby lidi spolu mohli debatovat, protože v těch komentářích pod videí se to moc dobře nedá. Se jenom omlouvám, si musím nějak najít místo, aby mě nesvítil projektor do hlavy. A, lepší. Tak, a víceméně, jak začala potom ta korona, tak jsme se tam začali hodně prostě scházet ve velkým. My jsme to začali nazývat kryptohospoda, začali jsme různě vykecát, řešit různé věci. A jako samozřejmě život, taky ty klasické věci, ale postupně třeba radit lidem, jak si založit peněženku, jak s ní pracovat. Pokud měl někdo problém na nějaké burze, kde třeba nebyl schopný poslat peníze ven. A postupně se začalo rozrůstat, byla to taková tradice, prostě bylo to každou sobotu, začali jsme třeba někdy v 7, v 8 a končili jsme ve 3, ve 4 ráno. A co se týče těch projektů, co tam postupně vzniklo, já si jenom otevřu poznámky, pardon. Tak nejprve jako z těch kicomých patronů, tak tam byl Michal Straka, který spustil DCA bota, možná někdo z vás, kdo kupuje na burzách prostě pravidelně, tak tuto aplikaci, respektive tady tu platformu zná. Další z věcí, co bylo, tak protože tím, jak tam chodili neustále nováčci, nás nebavilo odpovídat na dotazy, já nejdřív jsem tam sepsal návod, co by prostě člověk měl umět, jenže jenom čtení toho holýho textu, ne to studování, na co odkazuje, bylo vlastně nějakých 6-7 minut, jenom holý text, tak jsme potom založili web Kryptodoupě, který si můžete otevřít tam zhrnutí, veškerý návody, jak držet Bitcoin, jak pracovat s Trezorem, jak zazálohovat síť do plechu a tak dále. Jo, určitě doporučuji se na to podívat, prostě pokud se vás někdo zeptá na Bitcoin a prostě neví vůbec nic, tak na tenhle ten web ho určitě odkázat. A jako zatím nám na to chodí sama jako kladná zpětná vazba, do budoucna máme plány s tím trošku jako víc pracovat, přidávat tam další content a jako pokud mě tak napadá, jako za mě dobrý, ale zeptám se, zná někdo Discord Bitcoinového kanálu a projekt Kryptodoupě? No, je škoda, určitě byste se měli podívat na to, doporučuji. Tady dojdu. Ach, to je hrozný ty poznámky. Jinak další z věcí, mimochodem jako to, co probíhá pod náma, tak je tam od nás komunity Gordy, který rozjel stavbu vlastně bitcoinových planet po Lightningu. Dole prodává, respektive prodává prostě full nody, ke kterým si můžete připojit peněženku, platit po Lightningu. A vlastně dneska by měl mít ještě jeden workshop na to téma. Jako určitě doporučuji se tam zajít podívat, mělo by to být, jestli se nepletu, za hodinu. Potom z těch věcí, co tam máme, hodně se třeba pracovalo s Adamem Lokajem, co se týkalo adopce Bitcoinu pro obchodní korporace, tak jako určitě skvělá věc, pokud někdo řešíte právo, co se týče podnikání, jak přijímat Bitcoin, jak s ním platit, jak ho zadávat do daní, tak na tohle to je určitě skvělá knížka, to říkám, vzniklo v rámci toho našeho Discordu. A z těchto těch věcí, co teďka probíhá jako poslední, tak probíhá crowdfundingová kampaň na aplikaci na sledování portfolia, která se jmenuje CryptoUseful. A ta se od těch ostatních liší tím, že by měla být jednodušší, přehledná, pěkně vypadá a člověk, co si tam ukládá údaje, tak nemá to pod kontrolou žádná třetí strana, ale on sám a má to uložený v šifrované podobě u sebe na mobilu. Tak z mé strany myslím si, že dneska všechno a jestli máte nějaké dotazy, rád na ně odpovím. Chce se někdo na něco zeptat? Bitcoinového kanálu, jakého Discordu? No, nedá se nic dělat, tak já možná tady předám slovo Jardovi Tesařovi.